No, já si dám asi toho hltou taky. Mně celkem líbí ty věci od nich. Ale i ten Iseol je dobrý, no. Oba dva ty styly bych bral, kdyby šli To oba si dva jdu dát. i se Olo. No. A jdu tady toho typečka. Sign. Jdeme to podepsat. Jasné. Podepiš se tam vždy. Nevím, Protože je protože furt chceš. dobrý, jako on je furt OP. Light je vlastně nejvíce OP. A jakože Heavy má největší win rate. Protože nikdo nehraje, když už tak. Jo, nová Tak mapa, uj. budu v píči z té nové mapy. Kam už mám zase nervy z těch rankerů? US speaking, jak jsou? Digla. No, mám si ne, toho ještě. Kalaka, je dobrý. Je hodně dobrý, pokud máš na něho No už jsem si ten koupil, no, ten Iron Sight. nejvíc OP. Tak ho beru. Jdu tady to LMGčko zatím. Jo, něco dí a prostě uvidíme. Uvidíme, jestli vypadneme hned nebo zítra. Já jsem si koupil tu broku na Lighta. A chci si koupit ty Deagle teď. Chybí Jo. mi asi 200 bodů. Já si chci koupit tu sniperku na medium. Jo? Protože je hodně OP. My jediní unrankedí. Jupi, jupi. Klasicky. Dobré, oni mají 12 000 bodů, když jsme minulý. What the fuck, ten Iron. Jo, ale je nějaký úplně nevycentrovaný. Jo, když skočím, tak je to úplně nevycentrovaný. Jo, ale tak. Pořád to střílí do prostřed. Cože? No, že střílí ten... to furt do prostřed, no. I do když prostřed skáčeš. obrazovky, ano. Tam jsou. Po schodech, jak v roce 2022. Oh. Jsou tam. No, hodil jsem tam. Já nemám přeplou klávesnici. Oh. Tež ne. Klasicky. Tebe bych mohl. Heal? Já tě nevyhealuju, tak rychle. Ne, on má, co to měl? Jo, revolver. Dej mi, dej mi, dej mi, já ho revivnu. Vyšel jsem dolů. Já! Dobře. On... Dobře. Jakože... To si dřepnul? A zpátky, ale on mi prostě trefil do té hlavy. Dobré no, ne, Nerl je... Neprojdu, protože jsem Fedes. Zajímavě, to má nejvíc pater ta mapa tahle. Kdo tam jdete? O, tady u mě, vidím ho. Mám jednoho. Viděl jsem tam Gransky, oni jsou v té místnosti. Jeden dead. Jo, jo, jo. Nahoře. Beru to, beru to, beru to, beru to. Jde vole, počkej, healuju. Mám to? Přebím. Nahoře jsou, nahoře. Jo. Mám. Nahoře. Poslední nahoře. Dostává hity? Poslední, kdo je nahoře, je kovec. Tady je za stěnou. Mám ho. Nice. Oni zmenšili damage tomu akáčku, ale... A furt je dobře. Nevím no, pak zkusím Skara. Skara nezměnili vůbec no, tak uvidíš. Nebo toho. Famasa. Tu jsem měli mít, ne? Jak počkal. No jako jo. Ale tohle ta mapa má nejvíc pater. Jo. Ty kokos. Tady jako mít lighta s tím grapplingem, tak čus. No. Kam jdete? Kam jdeme? Na trojku? Nebo kam chcete jít? Čtyřka je blíž. Aha, jo, čtyřka je tady. Neviděl. Ok, běžím. Já jsem mám skončil dole, ale... Jo, taky. Už jsou tady? Dvakrát asi. A what? No. Ten revolver, prosím? Jo, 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 jo. Dobré, kamo, oni to RPGčko nerfli úplně, že... 8 životů. Dobrý, revivnul jsem tě, ale David. Jo, jo. Máš ho tady. No, já jsem mrtvý. Nice, ve mně, rychle. Jdou tam dva. Dva tam jsou. Mhm. Tam krčí někde. Granát. Jo. Kamo... Ne, on mě prostě vypne. Ty kokos, on se prostě healne. Jako... Tři mediumky, co se zase revivují hned. To je asi jako play, no. On padl, ne? Ne, on se revivnul. Mám toho healera. Heavy je tady. Mám jednoho. Dobrý, ještě jeden žlutej. Jo. Dobrý, na tebou, na tebou. Mám ho? On se resnul. Všechno tady padá. Ale nebyl to tým vibe, no? On se resnul, růžový to berou. Jdem na ten vault. Berete to? Na Ačko, Ačko je zady. Aha. Rychle, Ačko. Za mnou, za mnou, za mnou. Já tam skáču, pojď. Já tam hazím. Pojď, ne. Pojď, pojď. No, what? A, jdi sem.
Třikrát se to zabugovalo do toho. Já jsem to prostě držel a viděl jsem, že ta krabice je v tom. Super. To je joke. Oni museli upravit to, že to tam nemůžeš hodit z jakékoliv strany už. Replacementy a heavy už nejdu, no. Jakože když lidi tohle z toho hrajou tam. Ale platí jsme skončili. Neberou ziplinu a defibrillator. Teď bychom to mohli dát, teď už máme bronzáky jenom. Když si tohle prohrám. Tak konec. Tak. Jak to vypínám a teď stalovám. Jo, prodávám svůj Game Pass. Jako mají tam Toníka, no, ale tak to nevím. Oh no, Toník. Musíme najít jenom, co nám prostě sedí, no. Na... Očivně teď Heavy není jako, nebo takhle on jako je v klidu, ale... Co za mlha. Přišlo mi, že jsem dostával od toho Medium na ten revolver Insane Bomby. Hitoval jsem je, to trošku na hitování. Oni nerfli to healování extrémně. Jo, a z vrchu. Za tebou ještě jeden. Já vím, ale to nedávám, protože jako... To jsem nemohl dát. Dobré, jdu měnit. Nemůžu měnit. Jdu měnit. Ne, kurva, jsem tady špatně. Mám jednoho? Já to počkej, nejezdí tam. Ok, tak jo. Co stalo? Granáty dostali, hodně granátů. Dead? Ještě poslední, málo. Poslední. Tady je. U toho. Tady. Mrtvý. Máme. Chtěl to hodit ještě do prdele. Můžu to jít. Mě to bylo úplně jasné, jak se otočil. Dostali hity grant s kama? Do dole na hitování? Mhm. Jo, oni se dohealují. Jenom nahoru vytáhám asi. Jo, na schodech. Jdu na střechu. O, oni tam jsou všichni tři. Běžte pryč, když tak. Je na těch schodech. Jo, jo, jsou na schodech. Dostávaj bídu. Ono jde revivenout. Pojďte. No, okay, jdu. Je mám mrtvý? Je jeden, poslední. Dole byl úplně. Heavy, poslední. Nice. Máte. Revive mě ho a jedu na ten, na point. Jo, držte point. Jako první cash out už je, no. Že první cash out už mají. Aha, jo. No po těch, tam jdou. Tady si dal ziplinu. Na střeše, mrtvý? No, máš ho. Další jede. Máme dalšího. Mrtvý? Ještě jeden po mě. Poslední. Já jsem skoro mrtvý. Ne, ze střeše. Pojď. Kurva, já jsem spadl. On je dole, tady u mě. Bere to. No. A ne. Au. Já tam nemůžu. Ne, tady není zipline už. Máme to. Já mám za sebou toho metka z malé pistolí. Dole, oranžovej. Kámo. Oni nad náma jsou, jo, ti dva od nich. Ten teammate má nad náma, patře. A jo, to je blízko. Jedu s Davidem. Light, no, nahoře skoro dead. Jo, byl úplně nahitovaný. Na, já, antigravity. Jeden dead do nich. Dobrý, nahitoval jsem. Ber to. Já to držím. Živej štít. Ne, já jsem se rozsypal. Vem Martina. Já ho vezmu. Jako, my zase prohrám. Já ho beru. Tak lepší je tohle, ať nešetříme čas. No, musím ho wipe out, no, tady je poslední. Poslední dva. Není. Heavy, nice. Máme. No, ale my se nedostaneme stejnak jako. Jak srandu, že se nedostaneme. Šest, ne, tak cash out, no, vzít. Berem. A nebo wipe out, no, musíme wipe out, no, ještě jednou je. Je. Fialové nebo oranžové. Berte, ale jo, to nám dá prachy. Tam, ale potřebujeme teď, aby to někdo sebral. Wipe out oranžových. Nejsme tam. Wipe out oranžových musíme. Ten vol net, tak jdeme. Pojď tady David. No jdu. Mrtvý. Poslední, tady. Nice, máme je. Teď kokos, pokud takhle to zůstane, tak jdeme dál. No, jo, doufej. Yes. OK. Nechápu. No. Wall 2, more like Hawk 2. Dobre. Kámo. Tady dole, kabr. Pomoc. Kde dole? No úplně dole, u toho Wall 2 hned. Oni tam udělali díru tým. Jedno jsem zabil. Já jsem zabil, že mám gas.
Je nahoře, na, jeli nahoru. Já je furt nevidím. Nahoře jsou, v těch oknech. Aha. Za mnou běží jeden. Au. Mrtvý? Fialový jeden dead? Teď mám jednoho dead. Toho? Velkýho? Habroida? Habroida. What? Ber to. Kde je? Oni to ukradli. Třetí tým prostě. Jo. Mám ho hitnutýho, ale ne. Čurknul. Kam to hodil? Kam to padá? Tady, ke mně. U mě to je. Tak to vem. No, to jsou dva u mě. Jeden tam používá fucking nože. Týpeček má tak jeden život, jo? Mamo. Au, jau, dostávám, zadu. Někde tady na to baráku byl. Au, no on je nahoře mám, tam. Mám tu. Ne, on je ne. Na to. Není nahoře na jeřábu? Jo. Tady jsou miny. Ne, nejsou, aha, to je jenom textura. Je nahoře na tom. Jo, on odjel pryč, to dolů. Zupán, jsi tam sám, Dané, jo? Teď. Mamo. To zabil toníka. Au. To je sniper totiž. Mám jednoho, nice, mopse. Poslední. Tady, na schodech, u mě. Au, já se nemůžu trefit. To nemohu vůbec zde, na takovou dálku. Ano, to brokom nic něco udělám, ale tady nic. A, něco po nás lítá? Tří sniper po nás od někud. Jo, au. Máme. S tím revolverem jenom. Tam je. Tak to nepíkuj zbytečně. Jau. Máme to? Jdeme tak pryč, pryč. Ten zipline já tady. Já jsem spadl mezi tři. Jsem za tebou. A oni tam jsou čtyři týmy nebo kolik. Poslední. A ještě za vama. Jo. Buxu. No, ne. Poslední od nich je. Jo, jdu po něm. Revive mě, Martin. Je. No, za mnou další. Bacha. Nahoře je. Tady, mi revive mě. Na těch schodech. Kam? Ne, nemůžu. Mohl on mi mě tejznul. On za mnou běžel, já jsem ho slyšel. What the fuck, on přesto běží. Toník? Tak my kolik, taky dostaneme. Kolik jich tam je? Půjde, já ti nevím. To by řekl Toník jako. Hodně. To je můj alt. Mám jednoho. Au. Mám ho. Mám je. Ber. Beru? Tam nedostanu. Ber. Baka. Báka? Dobre. Kamo, já jsem malo spadl teď. Tam pak dám ziplinu a můžem tam jet. Ok, to počkej, jdem nahoru. Tam jsou dva týmy, fajti. Jeden to kradl, já jsem to zabil. Pojď, Dané. Jo. Už jsem tu. Mám někoho? Felipeho? Klukos? Au. Mrtvej? Má jeden, Nice. Mamo. Third party takzvaně. Granát. Miluj tě, neboj. Bere, tady zleva Dané, jdeme. Bacha. A tady, au. Hoří mi zadek. Aha. Mrtvý? Mamo. To nikde? Máme. Glitch granát. No, glitch. Zazím tam granát. Uteč, utíkej Dané. Mrtvý, jo. Nice. Let's fucking go. No to se ty zdájevy jo, s tou brokou. A moving platforms nejhorší. Neeee. Že to jsou tihle. Oni jsou celkem Josefové tady ti. Ten heavy jak tam na tebe. Na druhé straně mapy. Je super, že jim dáváte vědět, kde jsme. Jo. Tak. To nevadí. Co? Au. Tady nehraješ Tarko. Jo, oni jsou nahoře. Počkej ale, na nás. Já už tam nahoře. Kde to je? Jdu, Ačko jdu. Je dole. Ne, on mi to staknul. Nice. Já už tam skáču. Poslední by měl být, že nežíme. Jo. Jo. Tak já už to beru. Ber. Ah. Dám tady ten, jo, jumpet k tomu. Ještě tak, ať můžem no, jumpovat. Nic tam dáme. Ať můžem skejtovat. A musím si dávat bacha, no, to je na tom val. Z vrchu, to je... No právě. Dostali tam granát. Přímo na ně. A už jde vrchu. Jo. Na vrchu. Heavy tady venku. Dostava. Já nemůžu mířit. No, aha. Já přebijím. No to ten, jo, to je ten bug, co jsem... Jak to jako mám udělat? Já jsem se zastavil, zkusil normálně přebít, hard airkem mačkat, spamovat. A pak to šlo... Nevím, proč to dělá. Au, dostal jsem RPGčko.
Já nemůžu střílet prostě. Jo, už no, dobrý. No, to je bug úplně, nechápu. Ježišmarja, ten tady vyskočil na mě, au. Bebím, mám ho. Dobrý. Za nama? Já jsem spadl. Já ho vezmu. Máme to. Nejvíc tam se bugovalo, ale. Pojď, jeď, pojď Dane, pojď. Já bych je vypnul. Já mají tam ten cash out u sebe. Mají no, tak pojďme. Počkej na nás. Tady vpravo David jeden. Pojď. To je jedno, tak ho tam nechaj. Josefa, aha, tak ne. Mamo. Nice. A měl by tam být ještě jeden. Aha, jo, je tam. Mám ho? No, jedno. Takže poslední je u nás. Jo, tady vzadu bylo. Mám tu retu tady do křoví. A už jste viděli nový díl Talk Tua? Ne, nemám subscribe na to. Ty máš? No. Jasné, to mi nemůže utéct takový prostě tady? Pík civilizace. Granáty Káně vchází. Říkal, že má před několika lety to Talk Tua. Cože? Že Káně to říkal, vy ne. Předpověděl dobu. Tady Heavy dostává bídu, extrémní, mrtvý. Bečko nebo cečko? Poslední, tady. Jdu na bečko mrtvý. My tady zabijeme. A Danek se vybírá, kam půjde. Doufám, že budu dávat v Česku někdy Talk Tua epizodu. S Babišem. Nebo s Jiřím Adlem, to bych byl taky. Přenos na Tureta. Takhle splníš ten achievement, zabití květináčem, že to, na to tam nahituje a pak to do něho hodíš. Aha. To, z vrchu? Aha, tak to možná zkusím v kulej pak někdy. Bere to. Homeboy. Já jsem si tu hodil. Kde jsi? Idiotsky. No na tom pointu už. Dostal jsem od Heavyho. Mě rašnul. Je na schodech. Okay. Za Martin? Nebo David? Vezmužíme rychle? Jako beru nám to, ale máme čas. To je jedno. To za mnou je Heavy. Já to vezmu. Stanul mě. Co prostě zebral. A čau. Mac Miller prostě utekl. Mac prostě si řekl, že to dipne. Čau. My se resli. Jo. Tady. Nahoře. Jako ty dva healy jsou jako celkem OP, neříkám nic. Jo, to tak když hrát. Není jeden, tak potřebuješ dva, no. Když ho nerefli, no. Jako nerefli ho, ale prostě tak, no, jde to. Mě zajímá, kdy se budu... Protože dematerializer nepotřebuješ vůbec na... No tak to je absolutně shit. Absolutně shit. Funguje úplně disgustingly špatně. Jdu nahoru ještě. Děkuji, jako nakladačku dostali teď. Holo na to prostě si nezahral, no. Mhm. Je dva.